Můžem? To je frajer, on prostě veze pivo, vidíte to? Takovýho kámoše chcete mít všichni. Si jdete zabrousit asfalt na Tysem a frajer vám veze pivo. Ty vás se vždycky leknu na kokot. Tak uvidíme. Aj no, ještě se dobře necítím teda. Jsou ho chytli jak nic. No, každý má jiný priority. Vozit za sebou ženskou, mít cestovní motorku, na který vezete pivo, a nebo si to užívat. Ale vlastně užívají si to všichni, že jo. Užijete si to i na babetě. Doufám, že si tady vole to, víš co? Že nevím, ale může to být jako, ale vole jako Já to jdu zdokumentovat, jdu zdokumentovat technický stav. Ty to máš zapít. Jasný, teď jsem to zapnul. No dobrý, tak to... Ale radši tam se dívej. Ne, počkej, já to budu... Vidíš ty kotoučovky, ty vole, to je hlavní, to hlavně natoč, vole, to je důležité. To je Brembo, 30, ty vole, to ti zabrzdí volej na štěrku, vole, to ti zabrzdí na hned. No jo, jenomže když ti tam vychčije volej na to, tak... Čuráci, tak jdem teda, nebo? No jo. Já bych to dal třeba 2x, 3x a jeden odsaď, než nás to někdo zabije, Ty blíkny velký. Pán si myslí, že má závaží, ale přitom to je jenom plast. Ne, je to závaží. Jo? Jo, to je má kovový. To nálíku, ale... Ne, to vole, to je z výroby, to je 100% originální stav, to není zprasený jak to tvoje. Ale je to Itálie, takže... Je to Itálie.
Píče, to bylo docela načesno.